Jaromír Hanzal, ředitel Asociace pro aplikovaný výzkum v IT. Dobrý den. Dobrý den. S jakými výzvami se digitální biznis v Česku nyní nebo v současné době potýká? Předně musím říct, že je teď takový trend hovořit o, o výzvách a o problémech. Za IT nebo za digitální biznis bych chtěl říct, že ta nálada je převážně pozitivní. Pořád platí, že se jedná o obor, který je odolný vůči pandemii, odolný vůči energetické krizi. Daří se mu růst, daří se mu exportovat, daří se mu posilovat. Takže ty výzvy, byť jich je několik a za je zmíním, tak jsou pořád vyvážené vůči těm příležitostem, které se nabízejí třeba i s rozvojem umělé inteligence. A, ale ptal jste se na výzvy. Tak k ním můžu říct, určitě došlo z hlediska startupů třeba k ochlazení kapitálu, který do nich proudí z důvodu nárůstu úrokových sazeb centrálních bank a celkově prostě přehodnocení některých těch přehřátých jako očekávání těch venture kapitálových investorů z Japonska nebo z celého světa. Takže tohle se určitě hodně změnilo. Velkou výzvou je nedostatek pracovních sil. Potýkáme se třeba i s problémy při najímání zahraničních pracovníků do Česka. To je se trvalý problém, se kterými se na mě členové obrací. A pořád řešíme trochu neuspořádaný vztah těch digitálních podniků a států, které jsou verbálně třeba ve snaze podpořit startupy ti politici jako aktivní, ale v takovém tom denním styku e, ty startupy jsou tomu státu v zásadě podivné, protože mají špatně zapsané živnosti hmm. e, a takové ty podobné administrativní detaily vlastně nás celkem hodně trápí. Hmm. Vy jste již dřív zmiňoval e, legislativní tsunami. Můžete jednoduše vysvětlit, e, co si pod tím můžeme představit? E, Kolegyně, která nám pomáhá s komunikací, mi říká, Ať to už nepíšu na ten LinkedIn, že že to nikdo nechce číst, ale v zásadě jsme v létě dělali takový průzkum, jak podniky v Česku vnímají tu regulační politiku Evropské unie, která skutečně je teď jako ve velmi intenzivní fázi a zjistili jsme, že většina podniků o tom stále neví. nebo to vůbec nějak neřeší. A já proto tedy na vzdory kolegyni pořád musím zopakovat to, že chystá se ai regulace umělé inteligence, která v zásadě bude zakazovat těm firmám. Uvádět na trh výrobky nebo služby, v tomhle případě, které využívají umělou inteligenci a které mohou nějakým způsobem působit riskantně, bude potřeba podobně jako třeba u zdravotnických prostředků je certifikovat. My vůbec nevíme, jak se to bude v Česku certifikovat, kdo to bude dělat, kdo k tomu připraví legislativu. A samozřejmě tam, kde na to budou připravenější, tak těm firmám se to bude dařit líp. Tam, kde to nedělají vůbec, v Dubaji, ve Spojených státech, byť tam už se nějaké aktivity otevírají, tak tam samozřejmě ten kapitál uh, bude proudit víc. Takže to je AI Act. A pak je ten jeho jednání, vlastně ty trialogy teďko finishují. A pak je Data Act, uh, sdílení dat, s ostatními firmami, kdy zase většina českých firm vůbec neví, že když jim napíše prostě portugalská firma, že by chtěla tahle a tahle data, tak tady zase vznikne nějaký úřad, který posoudí, jestli to je jako legitimní a, a přinutí tu firmu vydat. A stejně tak vlastně firmy budou muset sdílet své data se státem na nějakou jeho výzvu. Tyhle ty základní věci, které vyplývají z těch nejdůležitějších regulací, většina podnikatelů v Česku stále nevnímá. Vy jste zmiňoval umělou inteligenci, ale sám asi dobře vidíte, nebo víte, jak neustále v podstatě každý měsíc se vyvíjí, něco nového se děje, stíhá nebo bude stíhat legislativa vůbec zaznamenávat ty změny, aby to zase se z toho udělala nějaká legislativní pravidla. Ptáte se naprosto správně, jednoduchá odpověď je nestíhá. Hmm. Já k tomu jenom dodám, že umělá inteligence není nová, ona se ta diskuze o ní rozvířila hodně s těmi generativními moduly, ale v zásadě vy i já používáme spamové filtry, aby jsme vůbec byli schopni používat naše e-mailové schránky. To je v zásadě technologie strojového učení, která je zaužívaná. A, a která funguje samozřejmě i bez regulace. Co se týče těch generativních modulů, asi je celková schoda, že jako nějakou mírnou regulaci potřebujeme, protože prostě je to obor, který bude ovlivňovat řadu jako odvětví lidské činnosti. Na druhou stranu ti stakeholders, kteří se tomu skutečně podrobně věnují, tak vám řeknou, že jestliže ta legislativa naběhne za tři roky, tak nemá šanci jako kopírovat ten vývoj toho oboru jako celku. I proto my říkáme našim členům nebo podnikatelům vůbec, prostě investujte do umělé inteligence, dělejte biznis, neřešte tu regulaci. Ale samozřejmě v čase, jak se ten náběh té legislativy bude blížit, tak ten odliv toho kapitálu, ať už na ten Blízký východ do Ameriky, nebo někam jinam, si myslím, že bude zřetelný, protože zkrátka to prostředí bude regulované méně a i, ten, i ty státy budou nahlas říkat, že chtějí být lídry v umělé inteligenci a v biznesu, který vytváří. Uh, hmm. Digitalizace nebo ICT sektor je jedním, z, bych řekl, z klíčových evropských témat. Řeší se hodně. Pojďte nám říct, jak důležitý je pro, pro Česko nebo pro českou ekonomiku. Hmm, verbálně hodně. V praxi. Asi méně. Já jsem byl asi před 14 dny v Bruselu na v zásadě už předvolební debatě před evropskými volbami z různých frakcí, kde od, od, socialistů přes zelené až, až, až po ty lidovce se tam ti jednotliví zástupci právě vyjadřovali k tomu, jak je digitální sektor důležitý pro evropskou společnost a v zásadě všichni se shodli. Asi není dneska žádný politik, který říkal, že digitalizace je zbytečná. A na druhou stranu v Česku pořád máme takovou jako mantru Skoro až jako Hare Kršna, kde každý politik, když když vystoupí, tak řekne: Česká republika je průmyslová země a, padadám, chceme také podporovat i digitální sektor. A je to někde až zatím jako, padadám, se mm -hmm. nejdřív musí pobrečet o jako ceně energií a o tom, jak je to těžké v těch výrobních podnicích a pak až jako někde přemýšlí o tom, jak podpořit digitální podniky. V zásadě není v Česku politik, který by se profiloval tím, že chce podporovat digitální biznis. Máme politiky, kteří se profilují na digitalizaci státní zprávy, to všechna čest, je to jako těžké téma, které my se třeba tolik nevěnujeme, ale politik, který kope za podnikatele, protože jsou z Moravy nebo protože jsou z tradičních průmyslů, určitě existují, ale takový jako digitální digitální politik buď neexistuje, nebo není vyprofilovaný, abych zase nekřivdil těm, kteří se o to snaží. A my třeba víme, díky vlastně studii Polského ekonomického institutu, díky naší vlastní studii o analýze ICT sektoru, kterou jsme publikovali vlastně minulý měsíci, že to, to, IT je čím dál tím výraznější součástí českého hospodářství. Že to třeba není úplně vidět vlastně v tom statistickém šetření, protože tím, jak je jako mezioborové, tak spousta té přidané hodnoty, IT má Nejvyšší přidané hodnoty mezi těmi obory. Spousta té přidané hodnoty se schová v tom, že hodně ITáků najímají banky, najímají energetické hmm. společnosti a nejsou to jenom. Ty prostě malé a střední podniky a startupy, na které je celkem hodně vidět, ale ta, ta digitální revoluce se probíhá napříč ekonomikou. A podle toho, co říká teda ten polský ekonomický institut, tak vlastně dneska už tvoří, ať už přímo nebo zprostředkovaně přes 10 11,4 vlastně českého HDP, což odpovídá z velikosti automotiv. Hmm. A asi se shodneme, že jako váha digitálních businessů automotiv není v té české debatě úplně srovnatelná. Hmm. Další otázka byla, jestli dělá Český stát dost pro tu podporu, to jsem pochopil, že úplně ne, ale pojďme si říct konkrétně, v čem se třeba ta zkostnatělost, stagnace, nevím, jak to nazvat, projevuje. Já Poměrně často používám jednoduchý příklad založení firmy online, něco, co umí na Ukrajině, něco, co umí ve Rwandě. A zatím, co u nás se pořád u těch notářů spekuluje, co ty živnosti a jestli už ten jednatel je jednatel, když firma ještě není zapsaná v rejstříku. Takže raději, abychom ty plné moci vyplnili, aby teda na tom živnostenském úřadě k tomu neměli připomínky. Takže my prostě z té byrokracie máme zlaté tele. Je to nějaká česká jako specifika, specifikum, k tomu se klaníme. A cokoliv se mění, tak je podezřelé. A těm startupům se často změní celý jako biznis za dva roky, dvakrát tam a zpátky. Takže těm úřadům v té, té denní komunikaci možná už se opakuju, ale prostě ty, ty firmy připadají jako takové lehce podezřelé, nebo minimálně nejsou běžné. A v programech podpory, v dotačních programech se to někdy projevuje tím, že jsou všichni zvyklí na ty fabriky. Prostě úředník, když zavře oči a přemýšlí, jak vymyslí nějaký dotační program, tak si představí většinou fabriku. Já zase nechci mluvit jenom negativně, protože existují programy třeba digitální podnik nebo virtuální podnik, který pro ty třeba, nebo technologie 4.0 teď, který pro ty výrobní podniky slouží a který zase přinášejí třeba našim členům příležitost pro to dělat biznis. Takže ten stát jako ty nějaké incentivy prostě poskytuje, to je pozitivní, Druhá věc je jejich hodnocení, doba jejich hodnocení, předvídatelnost jejich hodnocení, například v těch výzkumně-vývojových programech. A to všechno jsou problémy, které podle našeho mínění dopadají víc a negativněji na ten ICT průmysl, protože se na to nedá šáhnout, protože se z toho nekouří, než na ty výrobní podniky. Vy jste zmiňoval dotace. Část, ať už podnikatelské nebo i. Politické veřejnosti nebo veřejnosti jako takové tvrdí, že dotace jako křivý trh. Jak to vidíte vy? Dotace dnes po. 25 letech v Česku, co, co, tady je máme, jsou hodně regulovaným programem ve smyslu toho, že dotovat v uvozovkách, kde co, co někoho napadlo, už dneska jde velmi obtížně. Pravidla veřejné podpory jsou čím dál tím podrobnější, ti poskytovatele jsou čím dál tím konzervativnější v tom, pokud náhodou něco nezapadá do těch škatulek. Sami sebe jako kontrolujeme papeštěji než papež, což teda mimochodem jsou i jako další z těch problémů, se kterými se ty naši členové nebo prostě obecně ICT sektor potýká. Ale abych odpověděl na tu vaši otázku, měli jsme k tomu seminář s členem Národní ekonomické rady panem Zahradníkem a v zásadě jeho teze byla taková podložená daty, že dotace v Česku tvoří asi 1,5% HDP, ale většina z nich směřuje do veřejného sektoru, to znamená do prostě obcí, na silnice a tak dále. To znamená pro ty podnikatele Zbyde asi 0,5 HDP. A to ještě za poměrně přísných pravidel. Asi se oba dva shodneme, že i kdyby náhodou to nebylo vždycky přesně rozděleno, tak to pokřivení trhu v zásadě nemůže nastat. Je to spíš ta negativní publicita byť za covidu řada podnikatelů čerpala různé typy dotací celku bez e, nějakých jako připomínek k tomu, tak ta negativní publicita, myslím si, že může vyplývat z toho, že ty programy jsou strašně složité a spousta ne. podnikatelů e, skutečně tu dotaci nedostane, protože pozdě zveřejnila závěrku nebo má někde špatný zápis v nějakém rejstříku a nerozumí těm faktickým důvodům toho, proč ji nemá přidělenou a připadá jim to nespravedlivé. V tomhle smyslu je chápu, ale pro tu národní diskuzi to není úplně užitečné e, to pořád jako extrapolovat k tomu celku. Hmm. Tím jste mi možná odpověděl na další otázku: jaké jsou ty největší potíže, se kterými se vlastně ti zájemci o ty dotace, řekněme, v tom našem odvětví, o kterém se bavíme. Potýkají, to je asi ta složitost. Složitost a čas. Ono, vlastně oni neexistují v zásadě programy pro jako IT firmy. Hmm. Vždycky ty IT firmy soutěží hmm. s, s ostatními obory v těch sběrných jako programech, jako jsou třeba aplikace nebo trend, to je asi v pořádku. Pokud by ty programy fungovaly, fungovaly transparentně, neříkám, že nejsou transparentní, ale pokud by prostě to hodnocení netrvalo rok a pak se ještě třeba nespochybňovalo. E, takže v tomhle tom je to prostě nepřehledné a e, samozřejmě tím, že my máme v té národní RIS strategie strategii asi 174 různých priorit, tak se snažíme tak jako podcukrovat všechny, aby si nestěžovali a nedaří se nám zatím tak jako třeba v jiných státech koncentrovat tu podporu k těm jako skutečným lídrům, který mají tu nejvyšší přidanou hodnotu, což, což je IT. Takže Uh, abych to schrnul, podle mě ty problémy jsou čas, uh, předvídatelnost a, a prioritizace. Hmm. Jakou budoucnost má český uh, ICT sektor nebo ten obecně digitální biznis u nás? Myslím si, že je připravený na to stát se novým motorem české hospodářství. Uh, v Česku se hodně. Uh, vždycky snažíme, abychom exportovali, tak i já chci za, za ten digitální biznis říct, že e, prostě počítačové hry nejsou zábava geeků, ale je to výborný exportní artikl, který sem jako přináší přidanou hodnotu. E, může to znít anekdoticky, ale i takhle někdy vlastně ta, ta jednání jako musíme vést mm -hmm. a vysvětlovat. E, je prostě exportně orientovaný, step, jako polské studie zmiňují už po druhé, ale co nás na tom zajalo mezi těmi státy Trojmoří, to jsou vlastně státy Východní Evropy a Rakousko, když to řeknu, tak jsme největším exportérem ICT služeb. Takže Aha. i v tomhle jsme jasnými lídry. Profilujeme se třeba v oblasti kybernetické bezpečnosti tam máme velkou uh, historii těch jako aplikovaných řešení, i jako úspěšných, jako uh, exitů směrem prostě na přední, jako burzovní burzovní domy. A je důležité, abychom to jako třeba s tím jako s prioritou pracovali, protože obecně otázky kybernetické bezpečnosti i tváří tvář třeba rozvoj té generativní umělé inteligence, která když vám zavolá a nebude mít už v té češtině ten přízvuk, tak jako teď trochu někdy má, tak bude zase asi širší část populace hůř tomu orientovat. Takže tohle je jedno určitě jako z prostoru pro rozvoj. V zásadě my jako asociace reprezentujeme ty, kteří mají jako ty, ty foundry, který mají nějaké jakoby vlastní výrobky nebo služby, které poskytují do globální ekonomiky. Kivikom exportuje 99% svého obratu a zbydou z něj prostě každý rok 2 miliardy v Brně formou třeba města odpisu a tak dále. Takže to jsou peníze, které by tou globální ekonomikou stejně protekly, akorát, že teď to webou přes Česko. A o to my se snažíme, aby, aby i v tom kontextu těch digitálních biznisů jako víc zaznívalo, protože tohle je samozřejmě strašně důležité. A ty e, pobočky, které v Česku máme z toho nadnárodního kapitálu, tak byť řeší jako společenské užitečné úkoly, tak v zásadě jejich úkol je, e, jejich úkol je prostě ušetřit náklady nebo vyřešit nějaký dílčí celek, většinou ne ten celý koncový produkt nebo službu, e, kde leží ta přidaná hodnota. A tu my potřebujeme dostat sem do Česka posílit český ne. kapitál. Vy jste zmiňoval, že Česko je pořád tím lídrem tady, řekněme, tady toho regionu, ale mě napadá, teď se hodně řeší i v jiných oblastech Polsko. Jako dřív bylo Polsko hodně za námi, teď se dávají za příklad dálnice, všechno tam jako nějak rychlejc jde. Nemáte obavy, nebo nejsou už takové tendence, že by i v, tom, v tomto odvětví nebo v tomto oboru to Polsko nás dohnalo, předehnalo? Polsko je právě hostitelskou zemí řady rozhodujících poboček těch velkých digitálních lídrů. Meta, Google, ovšem se, nechci říct, ovšem se rozhoduje v Polsku a řada věcí, které jako ty české pobočky dělají, tak se o nich jezdí radit no. na své jakoby polské centrály. I já ostatně jezdím do Varšavy výrazně častěji než dřív letím tam zase vlastně za 14 dní, mm. právě protože se tam vlastně ty digitální konference nebo to, ten, jako ten, to rozhodování se prostě odehrává dává částečně i tam, takže určitě, když jsme byli naposledy v Polsku, jeli jsme vlakem s kolegou a odstavovali nás vlastně na vedlejší kolej, aby projeli rych, polský rychlovlak, tak nám to moc příjemné nebylo. Takže <těk> je skutečně ta dynamika vrátím se zase k té studii, ale z ní vyplynula teda jedna věc, že třeba Lotyšsko, ať dám jiný příklad než Polsko, tak před deseti lety nemělo vůbec takovou jako dynamiku toho rozvoje hmm. toho ICT sektoru a dneska třeba z hlediska nárůstu počtu těch jako pracovníků je, je, na tom výrazně jako lépe ve smyslu dynamičti, když to my tak jako trochu těžíme z té minulosti hmm. a ta dynamika nám chybí. Takže to se bohužel může promítat i, i do těch jako digitálních oborů, které samozřejmě s nás přesouvají své, své jako místo, protože prostě zvednou ty počítače a jdou, pokud jim ten uh, jako uh, uh, ekonomické prostředí hmm. nevyhovuje. Pojďme ještě na závěr trošku uh, krátce probrat uh, vůbec školství nebo vzdělávání, jak na tom řekněme, ti čeští uh, studenti, žáci jsou, uh, protože letos proběhl druhý ročník uh, IT fitness testu, což je takový velký komplexní průzkum, který se netýká jenom Česka, ale i dalších zemí. Mohl byste jenom v jednoduchosti vysvětlit, protože se to, na tom taky participujete, co to vlastně je, co je cílem a jak vůbec ty výsledky dopadly. Hmm, dopadly, myslím, na veškerá očekávání. IT fitness test je skutečně aktivitou, která je mezinárodní, takže poskytuje to mezinárodní srovnání se Slovenskem, Polskem, Vlastně Zapojilo se i tady v Česku třeba tisíc ukrajinských žáků, ale v zásadě v, v loňském roce v Česku bylo otestovaných asi 8 tisíc. My jsme si dali za cíl otestovat 20 tisíc žáků v Česku, v základních a středních škol. Učitelů a obecné veřejnosti by to se zapojuje míň a vlastně podařilo se nám otestovat 75 tisíc uh, těch zástupců té cílové skupiny. Mm. Je to zhruba přes 30 tisíc žáků základních škol, přes 30 tisíc žáků středních škol, 5 tisíc učitelů. Je to fantastický výsledek spolupracovali jsme teda na tom s dobrovolníky z Česko Digital. Tím patří velký díky za tu organizaci, ale minulý týden jsme měli vlastně na, na startu týdne pro digitální Česko a následně teda na úřadu vlády k tomu velkou panelovou diskuzi a z ní vyplynulo zástupců ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, protože to by měl být asi hlavní příjemce těch dat. Že v zásadě žádná taková data v Česku o, tom, o těch digitálních kompetencích, jak jsou, jsme neměli. A že se vlastně na tom e, bude dát, dál stavět. Takže tohle je prostě pro nás nesmírně pozitivní, že to, čemu jsme se věnovali nebo do čeho jsme se pustili s takovým nadšením a, a snahou e, prostě udělat malou změnu, tak možná se podaří jako dosáhnout ty změny velké ve smyslu podkladů pro to rozhodování. No, a mohl byste v krátkosti říct si něco o těch výsledcích, jak to vlastně dopadlo? Hmm, dopadlo to. V mezinárodním srovnání vlastně podobně ne nejsou žádné velké rozdíly e, mezi těmi jednotlivými státy, což je pozitivní v tom smyslu, že prostě. E, ta úroveň může být třeba podobná. Stejně tak mezi těmi regiony, protože máme údaje vlastně po jednotlivých regionech, zapojili se na dvě třetiny středních škol ve všech regionech Česku. Tak má, vidíme, že ty rozdíly mezi regiony taky nejsou propastné, byť jsou, ale nedá se říct, že bychom měli prostě nějakého jakoby ICT šampiona, ICT losera. což je pozitivní prostě pro, pro, ten systém toho vzdělávání, byť já za něj nehovořím, ale aspoň takhle ty výsledky si můžeme interpretovat. A v zásadě je podstatné, protože ten test má nějaké různé kategorie od jako těch kolaborativních nástrojů přes kyberbezpečnost, po kancelářské nástroje nebo po komplexní úlohy, to jsou vlastně třeba takové jednoduché programování, což zase buduje tu základnu těch jakoby budoucích programátorů. Tak vyhodnotit ty výsledky po těch jednotlivých kategorií, to ještě musíme udělat, to ještě musíme dokončit a tam vlastně hledat ty odpovědi, jak na tom jsme. Ten test je nakoncipován koncipován jako poměrně složitý, takže ta průměrná úspěšnost byla asi 53% z těch otázek, což znamená, že prostor pro zlepšování těch kompetencí určitě existuje. Ale když vás tak poslouchám, tak to můžeme zhodnotit, že ti Češi, nebo ti, ať ti studenti, nebo ti učitelé, nejsou na tom zase tak špatně, jak třeba si někdo mohl myslet. Nejsou, ale je potřeba to vnímat prostě v digitálním jakoby kontextu hmm. celosvětovém. A prostě ten jste to říkal, u té AI ten prostě svět nečeká ano. a ten, ty, ty, školské systémy se reformují jenom velmi pomalu. To je samozřejmě z hlediska těch digital skills, digitálních e, dovedností, e, je obrovský prostory pro to soukromé vzdělávání, protože e, v zásadě asi ta koncepce toho, že někdo ve 20 nebo 25 vyjde ze školy a do doživotně odborníkem s tím letím padá, bude prostě neustále potřeba proškolovat. Takže dobrý základ e, ze školského systému je slušným příslibem pro to, aby se nám ti jako budoucí <coughs> výrobci daní e, dokázali adaptovat na proměňující se trh práce e, a dovadli se dál do školy. Protože jako vedla paní náměstkyně z ministerstva práce a sociálních věcí, to bylo taky partnerem, vlastně jenom asi 6 nebo 8 jako českých zaměstnanců se dál dovzdělává. To je strašně málo, v tom máme možná mnohem větší problém, než to, co vyšlo z toho IT hmm. fitness testu tak snad to vzdělávání bude lepší. To byl Jaromír Hanzal, ředitel Asociace pro aplikovaný výzkum v IT. Děkuji za rozhovor. Moc vám děkuji za pozvání.